Je tam. Je tam. To je začátek, jak má být. Začátek sezony. V podložce tady mám krasavce a rozparádil to další. No, tohle vypadá, že by mohl být i větší dokonce. Tak vážení přátelé, po krásné jízdě mám double podložce. Nádherného dalšího kapra. Krásná jízdečka. Zima, sněží, Sibérie, brutál, ale ryby začaly jezdit. Když bylo hezky, nebrali a přesně jak jsem očekával, když začne sněžit a začne prostě šílený počasí, tak ty ryby začnou jezdit. Už se mi to několikrát tady stalo. Tak je, přesně to je počasí pro mě. Mám obrovskou radost. Tak jo. Pustíme. Tak, pustíme toho menšího. Ten už je tu díl. Ještě vám ukážu jednou toho většího. Krásný kapřík. Nádhera. To je radost. Jízda teda exkluzivní. Tak jo. Pustíme ho. Jo.